Ty si chceš hrát ty lumpe? Ty si chceš hrát ty lumpiku? Ty lumpiku? Ty si chceš hrát do... Cože? No, do čupák, no čupák. No, ty obludo jedna uprděná. Ty obludo jedna. Ty obludo jedna. No jo. No, a co je to tady? No, nebo si žer. Nic? Nic? Co? No, miminko moje, miminko milovaný. Au! Koušeš? Ty koušeš? Miláčku, co pak děláš? Vyrovnávám míčku, když to nikdo jiný nedělá. Bertiku, jak to, že jsi nevyrovnal míčku? Co? Ty lumpiku, jak to, že jsi nevyrovnal míčku? No jak to, že jsi nevyrovnal míčku, ty lumpiku? Ty lumpiku. Podívejte se, podívejte se. Mladý Bertík. Starý Bertík. Mladý Bertík. Starý Bertík. No jo. No ty zlobidlo jedno smradlavý. Ty zlobidlo jedno smradlavý. Šmarja. Ne, dobře. Konec blbosti. Konec blbosti. Konec blbosti. Samozřejmě název videa je jasný, takže to začneme řešit. Dobrý den. Dobrý den. Co pak děláte? Dívám se. Díváš se? Na co pak se díváš? Nevím, ale je to pohádka. Nevíš, ale je to pohádka? Ty blďo, ty blďo. A co jinak je novýho, co ve školce, zlobit je tam někdo? Máš tam nový kamarády, že? Moc. Moc nových kamarádů? A někteří kamarádi jsou lostomilí, že? Mm-hmm. No jo, tak koukej na pohádku. Koukej na pohádku. Dobře, dobře, to necháme. Ty brďo. Ježišmarja, ježišmarja. Moje obrovská televize, zatím ještě neprostřelená. Dobře, dobře, už to necháme. Tady je blbý stín, počkej, tady je blbý světlo, ukáž. Ty Bertiku, to jsi odkoukal od paničky tady takovou čuňárnu? Ty lumpiku jeden, ty lumpiku, ty zlobidlo, no ty si chceš hrát, že? No tak pojď ještě, no jo, no pojď, ty zlobidlo jedno. Nic, kam ty furt lezeš? No, ty seš teda obluda. No, ty seš teda obluda. No jo. Ty se tady roztahuješ. Tebe by bylo guláše, věříš, obludo?
My jsme nakrmili jednu africkou vesnicu, no fakt? Ježiš, to moc neolizuje, padneš. No, no jo, no ty lumpiku jeden, ty lumpiku jeden. No, no Co pak se děje? No co pak se děje? Co pak se děje? No. Hodnej buď. Hodnej buď. Kurva, nezamčel. Vydržte. Třeba mě spadl. Vydržte. Dobrý. Dobrý. Venku je krásně. Tady kostelík. Zaostří se. Tady kostelík nad nama. Je náš balkónek. Bertikosaurus se tady myslím, že úplně poprvé. Ten tady ještě nebyl. Tady se nečurá, Bertiku. Ne, aby se tady vechcal. Nádherně venku. Na to, že se nám blíží podzim, tak je opravdu nádherné počasí teda. Tak jako krásně, krásně. Možná bych začal i skládat básně. Pojď, Berti, jdeme. Pojď. No pojď, lumpiku. No honem, pojď. Jdeme. Pojď, honem. No pojď, lumpe. No pojď, ty obludo. No pojď. Ty smraďochu, ježišmarja, z těch skoru takhle bys neměl moc lítat. Víš, že angličtí bulldoci, co seš ty, by tady takhle lítat neměli. Jo, venku je opravdu nádherně. Na to, že je tady podzim, tak, nebo pomalu podzim, tak opravdu, opravdu krásný, krásný, nádherný počasí. Pojď, Bertiku, tam nechoď. Ty by zaskousal boty, dívejte se, tu ludru. Už chce zaskousat boty. Pojď, pojď dom. Pojď dom. Ty bys tady zase něco rozřežela, stačí, že spaní se sně do troje boty, pak se museli kupovat nový. Pojď! No pojď, obludo. Hodnej, hodnej. Mohli jste vidět, že venku je opravdu krásně. Ty kuješ nějaký pikle. Tak. Ty si dáš hrát s brabcem, že jo? Normálně on si jednou ťapkou furt mne ptáka. Poslední dobou, nevím. Tak nikdo mu ho nevyfajčí nic, no tak co chcete dělat. Tak jo, konec blbostí. Počkejte ještě. Miláčku, jaký máš herníček? The Boss. To je herníček přímo tady pro Peťu, jo. Protože je šéf. Protože je šéf, dámy a pánové, páni a dámové. Ty seš, Bertiku, jakýsi rozpičořené. Obludko, no jo. No. Přemýšlím, miláčku, kde tady v Mohelnici jsou nějaký pěkný místa? Nebo na Mohelnicku, je tady Tvaruškový muzeum. To je v Lošticích. Jako no tak. Muzeum Tvaruškový, pak je tam památník. 10 kilo, 15 kilometrů v odsadě Bouzov, jeden z nejkrásnějších hradů vůbec. A tady je pěkný muzeum. Mohelnice taky má pěkný muzeum, jsou tady pěkný. Na věž. Kde mám pití? Věž a podobně. Já jenom vlastně, že kamarád z Jihlavy, vlastně když jsem tam jel, tak mě zval do zoo, že ano. Takže já nevím, no tak až přijedeš v to pondělí, tak bys mohl třeba do Tvaruškového muzea. Tam dělá můj tatínek správce, jen tak mimochodem, nebo správce. No on tam dělá všechno, takový udržbář, jako správce, odemyká, zamyká. Průvody a takový. Kam ještě? Je tady nádherný kemp, úplně nádherný, nově spravený, prostě všechno to fakt jako pěkný. Tvarušková cukrárna je tady, říkám ten Bouzov kousíček. Máme tady i okýnko s kebabem. Okýnko s kebabem tady máme, ano, okýnko s kebabem, přesně tak. A vedle jsou ťamaní, kde mají ty vole úplně nějaký exotický energetiáky, ne úplně ty vole z druhé strany Antarktidy, prostě jako fakt luxus. A v pondělí se teda uvidíme.
Já se nemůžu dočkat, konečně mám novýho kamaráda. Takže tak, čau.